Je to pár dní, co jsem na Instagramu dával fotku toho, že mi přišla tahle krabice s novým kolem a ptal jsem se vás na to, co si myslíte, že by tam mohlo být, a dostal jsem fakt neskutečnou spoustu odpovědí, fakt stovky, takže dneska se na to podíváme a musím říct, že se na to mega těším. Takže v Rose Bikes byli tak hodní, poslali mi tohle kolo, který vám už za chvíli ukážu, a musím říct, že se na to fakt těším, protože je to už 5 týdnů od Innsbrucku, co jsem na žádném kole nejezdil, a takže se toho fakt nemůžu dočkat, takže pojďme na to. Moment pravdy. No a protože to moje klasické ježdění na dirťáku nebo na enduru teďka bude muset ještě nějakou dobu počkat, tak gravel bike byla jasná volba. Tohle je teda Rose Backroad AL. AL znamená hliník, takže ten rám je hliníkovej. A jsem rád, že aspoň budu mít nějaký kolo, na kterým budu moci jezdit, najet nějaký kilometry a hlavně bejt zase za řidítkama, protože to musím říct, že mi fakt chybí. Dneska to mám docela jednoduchý, co se týče té stavby, protože normálně, když si kolo z Rose objednáte, tak chodí takhle sestavený, takže teďka tam dám jenom přední kolo, sedlo a v podstatě budu mít pro teďka hotovo. Každopádně na tom kole ještě udělám pár aspoň nějakých změn, aby to všechno bylo tak, jak to má být. A první z toho možná už víte, že jezdím obráceně brzdy, což zrovna u tohohle kola je docela nepříjemná věc, takže si jedu k Andrejovi do Flow Cycles, který mi to vymění, a vyměníme přitom řidítka ještě s představcem za fun a pak ještě pár nějakých dalších dílů, aby to fakt bylo všechno tak, jak to má být. Tady to je. Děkuju. Řídka. Dám vědět. Ahoj. Tady to máš. Hotovo. Super. Jo. Perfektní. Všechno, jak máte. Děkuju. Tak díky. Ahoj. Čau. OK, takže jsme zpátky. A teďka už je na kole teda komplet kokpit od Fanu. To znamená představec Stridge 85, který si myslím, že k tomu rámu sedí úplně suprově, protože má takový ostřejší hrany. Takže to si myslím, že se mega povedlo. A řidítka jsou teda Fan G-Wide. Jsou široký 48 cm, což je na takovýhle kolo docela dost, ale je to docela vtipný, protože na horáči, když máš široký řídítka, tak je to třeba až 800, tady 48. Takže díky ještě jednou Andrejovi z Flow Cycles, hlavně za to, že mi přehodil ty brzdy, protože to bych asi sám nedal. A teďka jdeme dál teda. A mám teda ještě pár věcí, které bych na tom kole chtěl doladit. První z nich jsou kola. A to jako vždycky od Alex Rims. Tady to je model Boondocks. A myslím, že tam budou vypadat super. Jsou trošku vyšší než ty, co tam jsou teďka. Takže to bude, myslím, dobrý. K tomu pochopitelně pláště. Jako vždycky Michelin, jak jinak. A tohle je gravel bike, takže model Power Gravel. A ten vzorek je takový jemnější než to, co je tam teďka, takže to bude extra rychlý.
takže už mám hotovo. Poslední věc jsou pedály. Já tam budu dávat pedály Fun Python, vlastně jsou to stejný pedály, jako vozím na dirťáku. Určitě by někdo mohl namítat, že na takovýhle kolo se spíš hodí nějaký SPDčka, ale přece jenom jsem jako dirtař a jsem zvyklý na volný pedály. Ale možná na to někdy dojde. Tak super, je to hotový. Já myslím, že to kolo vypadá naprosto perfektně a musím říct, že už se fakt těším, že se konečně zase trošku projedu, protože bylo to už docela dlouho a i přesto, že to není úplně to, co normálně jezdím, tak se fakt těším na to, že budu zase za řídítkama. Tak, pojďme jezdit. Jdeme na hlavní. Tak dík. Good. Takže tohle je teda můj novej gravel bike Rose Backroad a ty gravel bikey jsou suprový v tom, že jsou takový hodně univerzální kola a jednu věc, kterou já teďka hodně oceňuji, je to, že jsou stavěný prostě trošku pohodlněji, takže ty řídítka jsou vejš a můžu to rameno na tom odlehčovat a to je super. Jak jsem říkal, tohle je teda hliníkový model, Rose má i karbonový kola, ale to jsem měl dřív a chtěl jsem vyzkoušet, jestli vlastně uvidím, jaký bude v tom ten rozdíl. Takže tohle je takový střed někde kolem 1700 euro. Ale myslím, že už takovýhle kolo je fakt dotažený do posledního detailu. Třeba to vedení těch bovdenů je udělaný úplně suprově. Ty sváry jsou zahlazené, prostě to kolo je fakt pěkný. Myslím, že je to povedený. Tak jo, to už bude všechno. Já mám fakt radost, že jsem zase po nějaký době na kole, i když to není to, co úplně normálně dělám, ale i tak jsem si to užil a jsem rád, že teďka zase můžu aspoň trošku jezdit. Tak jo, to už je fakt úplně všechno. Díky za sledování, doufám, že vás to bavilo a mějte se pěkně. Čus!